Of microbial protein synthesis is quite difficult task in research. Stanovení syntézy mikrobiálního proteinu je ve výzkumných podmínkách poměrně těžký úkol. Usually it has been done using animals that have rumen cannulas and duodenal cannulas. Obvykle používáme orgány zvířat, která měla duodenální a nebo bakalové kanily. We have been using commercial sampling system, what means that we are collecting digestive flowing from the rumen here from omesal canal. Postupujeme tak, že odebíráme vzorky tráveniny, které procházejí tady touto cestou z omasálního ústí. This is the reticulomasal orifice where the digesta leaves out from the rumen. Toto je retikoomasální ústí, kterým trávenina vychází z bachoru. And here it flows into the upper mesum. A tady vlastně pokračuje dále do slézy. And for the sampling we put this kind of sampling device, this goes through the reticulomasal orifice. Tady máme takové zařízení, které používáme, a tímto zařízením vlastně vstupujeme do toho retikulárního ústí. Then here is sampling pump that is working almost the same principle as milking machine. Toto je vzorkovací pumpa, která pracuje na stejném principu jako dojící zařízení.